spát a cvičit, Šrajku. Tak co, vyhrál jsem tu sázku? Jsi zamotaný v prostěradlech, že jo? To ne, co je, Bípsi, teď mám siestu. Chtěl si, abych tě vzbudil, až dorazíme. Vzpomínáš? Zvedej se a přijď sem na můstek. Co? Sem? Kam sem? Máme ČOB. J-O-B, jo. Aha, jasně, jo, fajn, hned jsem tam, amigo. Tohle je ten pták, chyťte ho pro královnu Tajmín. Čau, Rikete. Máš toho ptáka, viď? Dej mamince nějakou dobrou zprávu. Promiň, mami, žádnou nemám. Čau, olihňáku, kámo, můj amigo, jak sám tak rád říkáš, jak se ti vede? Měl bys něco sníst. Rikete, jak ses dostal tamhle? Jsi zelenej. A sakra už je tady. Rikete, ty kryso! Co to k***a má bejt? Chcete zdravou otázku?